Sluncem zalité centrum Hradce Králové, všudy přítomná dobrá nálada a především na 900 natěšených bikerů. 30. duben patřil pod Bílou věží letošnímu prvnímu z celkem 7 seriálů Nova Cupu. Závod Metax Trend Hradec Králové odstartoval 5 minut po 11. hodině. Tady je každý druhý, je tady kulhavej, Nino Šfurtr, Petr Sagan, tady je to nabitý talentama. Zatímco dospělí závodníci se teprve zahřívali při prvních kilometrech, děti, jejichž závod měl start na nedalekém všesportovním stadionu, už byly na trati více než hodinu. Jaká byla trať? Výborná, kořeny dobrý, soupeři výborný a hlavně hezká. No. Lesní. A jak se ti dneska jelo? Jeli se mě dobře, No. strašně. Jelo se mi dobře, akorát tam ty výjezdy občas zlobily, občas tam někdo zdržoval a jinak dobrý. To v kategorii dospělých nemohla být o zdržování ani řeč, tady se jelo na doraz. Je to závod, takže pokaždý na maximum. Tím za tým v Hradci Králové, takže bylo jasný, že musíme tenhle závod jet. Úvodním seriálem Nova Cupu si zpestřilo přípravu i několik královéhradeckých hokejistů, kteří nedávno vybojovali extraligový bronz. Tentokrát ale medailové ambice neměli. Jsme se domluvili takhle s klukama, že si to pojedeme zajet, že je tahle ta možnost a nám letní příprava začíná až 15. a stejně už člověk se musí nějak připravovat. Projel jsem si ji na mapě jenom. Neznám trať vůbec. A to byla možná chyba. Hradec Králové to je sice v podstatě samá rovina, ale 3 tratě, z níž ta nejdelší měřila 91 km, dali zabrat i zkušeným profíkům. Musím nabrat vzduch trochu. Dobrý, byly tam jako místa, který bez toho, aniž by do tebe někdo šťouchnul, asi neproběhnou, ale jinak super. Trať byla jako neskutečně namotána, v podstatě levá, pravá, bylo tam hodně míst taky do špurtu, na nástupy a pak dlouhé rovinky, ale myslím, že tady z toho okolí Hradce se asi vycucalo, co nejvíc možná šlo. No. Na trati se závodníci museli poprat hned s několika povrchy. V podlažebních kostkách v centru města najížděli na asfalt, který záhy vystřídal písek, bahno, šotolina a v lese pak třeba i kameny a kořeny stromů. Nejstaršímu cyklistovi na okruhu bylo 71 let, naproti tomu nejmladší Capart měl sotva 2 roky. Myslím si, že tento závod do Hradce Králové, do Královéhradeckého kraje patří. Já jsem rád, že jsme ho podpořili a ty stovky závodníků, od těch nejstarších po ty nejmladší naděje, dorostence, to je důkaz toho, že ten závod má smysl a že je potřeba, aby dále pokračoval a přeju organizátorům hlavně hodně elánu těch dalších ročníků. A myslím si, že pro všechny to byl úžasný zážitek. Jeďte potokem, na to čekáte, ne? Méně zdatní cyklisté mohli zvolit kratší 63-kilometrový okruh a třeba rodiče s dětmi se pak vydali na novou jízdu o délce 35 kilometrů. Trasy závodníky zavedly do hradeckých lesů, okolo několika rybníků, ale třeba i rozhledny. A kdo se tak stihnul cestou ještě i kochat krásnou přírodou, závod si náramně užil. Trasa super a hlavně nádherně značený, málo kdo si člověk setká s tím, jak je to označený, takže organizačně super. A... Krásně nádherná tráť, fakt to bylo boží, lehký, myslím i pro děti to bylo super. Jelo se mi krásně, každý si to udělá, jaký to má, že jo, takže trať byla hezká, nebylo to zase tak lehký, jak jsem si myslel. I přesto ji dokázali zdolat třeba i koloběžkáři nebo handicapovaní sportovci. Na prvním seriálu závodu Nova Cupu, tentokrát pod názvem Metax Trend Hradec Králové, si prostě našel každý to své. Ale teďka bacha, to hrozně slizký, jo? Teď opatrně!
Jela jsem nova jízdu, trať byla náročná, protože to bylo mokrý. Tak tahle trať je moc krásná, ona na první pohled vypadá strašně jednoduše, ale vzhledem k handbajku, tím, že ona je všude měkký povrch, buď šotolina, písek nebo bláto, tak to si vezme dost silno, takže na handbike je náročná. Nova Cup jsem byla poprvé, trať byla dobře značená, byla perfektní, terén mi vyhovuje, super. A nepřehlédnutelný byl i bohatý doprovodný program, který na závodníky i diváky čekal v cíli. Děti promítly svou fantazii na kapoty aut, vyřádili se ve skákacím hradu, dospělí se mohli svést v závodním speciálu a všem se tajil dech při kaskadérských vystoupeních Pavla Vika. Poslední dubnová neděle byla navíc ve znamení pálení čarodějnic, naštěstí tu ale uhořelo jen pár špekáčků. Kolik vás stálo počasí, protože dneska je to úžasný? Báli jsme se toho hrozně, protože celý týden pršelo a naštěstí dneska krásně, dneska to vyšlo. Bylo to tak akorát, jako nejsme nějak moc špinavý, občas kaluš, ale tak jako v normě. Já jsem si ráno udělala make-up, páč jsem si říkala, že jako cyklistky mají být hezký. No, mám nesmyvatelnou řasenku voděodolnou, takže asi tak. Nova Cup ale nezdobil jen krásné ženy. Velkým lákadlem pro všechny byly totiž i naše špičky světové cyklistiky. Na Soutok Labe v Orlicích dorazilo hned několik. Já tady rozhodně nejsem kvůli tomu, abych někoho porážel nebo dělal tady výsledky, já si to fakt chci užít. Jede i moje manželka, je to jízda pro lidi, pro radost, tak s tímhletím já do toho dneska jdu. Tak můj největší úkol bylo dostat se vůbec za start a v rámci všech organizačních věcí kolem týmu a i trošku kolem pořádání jsem měl vůbec problém to stihnout se oblíct a doběhnout sem, takže já si myslím, že to je moje první vítězství a druhý bude nějak ve zdraví dojet, protože přece už nemám elitní výkonnost. Kousek, kilometr! Jo? No, tak má, no. Vlastně závodilo se hned od startu, já jsem se snažil, nebo zvolil jsem taktiku, jsem to zkusil udržet s klukama z té dlouhé trasy, s Filipem Mádelem, Michalem Kaněrou a Markem Raufusem, tak jsem toho využil, vyvezl jsem se s nima. Skvělé, trať byla dobrá, až jsem byl překvapený, když se to všechno potahali. Mrzí mě tady ten konec, protože na Suťákách mě tam vlítnul asi metrový klacek dokola, sundal něj řetěz, takže jsem tam prostě si vystoupil ze skupiny a kluky už jsem potom nedojel, no, takže takový ten závěr nebyl úplně podle mých představ. Nejdelší, tedy 91-kilometrový okruh, nakonec opanoval Filip Adel ze Superior MTB týmu. Trať zdolal za 2 hodiny 57 minut a 54 vteřin. Stříbro bral jen o vteřinu pomalejší Marek Rauchfus, hájící barvy Kelly's Bike Range, a pro bronz si dojel Michal Kaněra ze stájek Host. A vypadalo to, že si to rozdáme až v cíli a já jsem pak asi 10 km před cílem udělal pomalej defekt, tak jsem to musel bombičko dofukovat, takže jsem z té skupiny si musel vystoupit a nakonec dojel 3, no, takže dobrý. Co ale nevyšlo teď, může se povést příště a první příležitost spravit si chuť a vylepšit fyzičku budou mít bajkeři už 14. května ve Stolových horách. Pak čeká cyklisty ještě 5 dalších závodů, mezi nimi i ten nejextrémnější v Krkonoších. Tak doufáme, že se na startu alespoň některého z nich uvidíme i s vámi.